Ukážeme si, jak nakupovat přes Gift. Chcete si například koupit boty na e-shopu mol.cz. Současně chcete podpořit nadační fond Pravda o vodě a obranu vody, v tomto případě 3% z toho, co za boty zaplatíte. V první fázi ve vašem vyhledávači napíšete www.gift.cz. Najedete na modrou lištu, kde na levé straně zadáte obchod, z kterého chcete nakupovat. Vedle textu nákupem na napíšete mol.cz. Poté vpravo vyberete organizaci, kterou chcete podpořit. Napíšete nadační fond Pravda o vodě. Kliknete na zelené tlačítko Začít nákup. A nyní se můžete přihlásit přes váš účet, e-mail, nebo se nemusíte hlásit vůbec a nákup provedete anonymně. Stránky vás jednoduše přesměřují následně na e-shop, kde můžete začít nakupovat. Vy na e-shopu nakoupíte například dárky a 3% z toho, co zaplatíte, půjdou na organizaci Nadační fond Pravda o vodě. Za nákup přitom nezaplatíte ani korunu navíc. Klikni a pomáhej. Děkujeme.